Děkuji, že jste dnes večer přišli. Mějte si prosím vás mobily. It's not such a common thing nowadays that people come to hear lectures. Dnes to není moc běžné, že lidi přišli poslouchat přednášku. Most entertainment nowadays is through some medium, TV, computer, something like that. Většina takové zábavy v dnešní době probíhá spíš skrze televizi nebo počítače. A lecture means that there's an appeal to the intelligence. Přednáška znamená, že to apeluje na inteligenci. And intelligence in the modern age is something used to, it's principally seen as something to manipulate the material energy. V moderním věku se inteligence chápe hlavně jako něco, čím manipulovat hmotnou energii. That use our intelligence to work out different ways to exploit the resources of material nature so that we can have what is presumed to be a better life. Používáme inteligenci, abychom co nejlépe vykořisťovali hmotné zdroje a získali tak to, čemu se říká šťastný život. This lecture that is about to take, that's just beginning, is about self-improvement. Tahle přednáška, která právě začíná, je o sebezdokonalování. That after hearing this, if you are willing to accept what is being said, then you should have some clue or some direction how to be a better person. Čili pokud jste ochotní něco přijímat, tak po vyslechnutí této přednášky byste měli mít nějaké vodítko, jak se stát lepším člověkem. This requires application of intelligence. K tomu je potřeba použít inteligenci. Often it's thought that intelligence means, well, I shouldn't listen to anyone, I'll just work everything out by myself. Často si lidé myslí, a používat inteligenci znamená, že bych neměl nikoho poslouchat a na všechno přijít sám. Why should I listen to anyone? I'm as smart as anyone else. Proč bych měl někoho poslouchat? Já jsem stejně chytrý jako kdokoliv jiný. Such an attitude is not a sign of intelligence, but of proud foolishness. Takový postoj ale není známkou inteligence, ale pyšné hlouposti. So you may think, well, who am I to speak about being proud? I'm sitting above all of you and speaking to you. It looks like I'm very proud. Můžete si říkat, kdo já jsem, že tady mluvím o tom, jak nebýt pyšný, když tady sedím výš než vy a mluvím k vám, tak to spíš vypadá, že já jsem pyšný. And actually pride is foolishness. Pícha je ve skutečnosti hloupost. Pride means to think I am very big. Pícha znamená myslet si, já jsem někdo velký. But it doesn't matter how big anyone is, we're all very small. Ale bez ohledu
na to, jak je kdo velký, všichni jsme velice malí. Who is big in this world? Kdo je v tomhle světě velký? Well, in Czech Republic, the president is a big man. V České republice prezident je velký člověk. I must admit, I don't know his name, but that doesn't make him any smaller because I don't know the names of the presidents in most countries. I don't read the newspaper very often. Musím přiznat, že neznám jeho jméno, ale to neubírá na jeho velikosti, protože já neznám jména prezidentů většiny zemí. The name of a big person, supposedly big person in the world I know is Bill Gates. Ale znám někoho, komu se předpokládá, že je velký člověk na světě, a to je Bill George Bush, these are all big people. George Bush, to jsou velcí. Big brain was Einstein. Einstein byl velký mozek. Now Stephen Hawking is a big scientific brain in the world. Stephen Hawking je velký vědecký mozek ve světě. However big we are, we're all very small. Ale bez ohledu na to, jak jsme velcí, tak všichni jsme malí. That is intelligent to consider that however big we may seem to be, at best we're a slightly bigger fish in a small pond. To je inteligentní úsudek, že jakkoliv si myslíme, že jsme velcí, tak bychom měli chápat, že jsme jenom malé ryby v takovém malém rybníčku. So real intelligence can begin when one is humble and has the humility to consider that I'm not very important. Skutečná inteligence začíná, když je člověk pokorný, a tu pokoru, že chápe, já nejsem moc důležitý. Practically everything people are doing in the world is to promote their own self-importance. Ale většinou, co lidé dnes ve světě dělají, je hlásat svou vlastní důležitost. The first consideration is survival, eating, sleeping, having sex, defending. První ohledy jsou přežití, tedy jedení, spaní, mít sex, pobraňovat se. And when we have those animal propensities more or less cared for, then we try to promote ourselves as something very big. No, pokud tyhle zvířecí sklony máme nějak zajištěné, tak se snažíme propagovat sebe jako velkého. Real philosophy or intelligent examination of our existential position means that we should see that we're very small. Skutečná filozofie nebo inteligentní zkoumání našeho existenčního postavení znamená chápat, že jsme velice malí. So again, then why am I sitting above you? Proč teda sedím nad vámi? Because the knowledge that I am deputed to deliver is great. Protože to poznání, které jsem pověřený předávat, je velké. And knowledge like water flows down. No a poznání stejně jako voda teče z kopce. We can get knowledge to a very limited extent simply by our own endeavors. Můžeme do velice omezené míry získat poznání vlastním úsilím. But anyone who wants to learn anything, the best thing he can do is go to someone who knows. Ale kdokoliv, když se chce něco naučit, tak nejlepší je jít za někým, kdo už to umí, kdo to zná. There's a narration in the Vedic literature Ve vědecké literatuře je takové vyprávění of some brahmanas by caste. o lidech, kteří byli kastou brahmani. They were forest sages. Byli to lesní mudrci. And they visited one king for the purpose of learning one specific type of knowledge from him. A oni navštívili jednoho krále, aby se od něj naučili jednomu konkrétnímu specifickému poznání. They knew that he knew it, and they didn't. So they wanted one specific type of knowledge they wanted to learn. Oni věděli, že on to zná, oni to neznali, takže se tohle konkrétní poznání chtěli naučit. So they visited his court, and according to custom, the king sat them above him. Oni navštívili jeho dvůr a jak bylo zvykem, tak král je usadil na vyšší sedátka než because in Vedic culture, respect is given to persons who have knowledge and renunciation. Protože ve védské kultuře se vzdává úcta lidem, kteří mají poznání, nejsou odříkaví. And the Brahmana caste is supposed to have knowledge and renunciation.
So the king, who was of a lower caste, he sat them above him. To se předpokládá u Brahmanů, že mají poznání, jsou odříkaví, a král patří k nižší kastě, takže je umístil výš, než byl on. And as is the culture, he asked them, how can I serve you? No a tradičně se jich zeptal, jak vám můžu sloužit. So they asked that you explain to us this kind of knowledge. I think it was Agneya Vidya, whatever in India, I can't remember. Takže oni ho požádali, prosím tě, vysvětli nám tohle specifické poznání. So he said, well, I can give you land, I can give you cows, there's so many things I can give you, but I can't give you that. Říkal, no já vám můžu dát pozemky, krávy, tolik věcí, ale tohle vám nemůžu dát. So please forgive me for that, and you've come a long way, please rest in the palace tonight, and see you in the morning. Tak vy to prosím vás promiňte, máte za sebou dlouhou cestu, tak si tady odpočněte v paláci a ráno se uvidíme. So they went to their lodging and they discussed among themselves, why did he refuse to tell us? Oni šli do nějaké komnaty a tam se bavili o tom, proč nám to odmítl dát. He was not rude or inhospitable to us. K nám nebyl nějaký hrubý nebo nepohostinný. He offered us proper respect. Znamená nám to úctu. But he refused to teach us the knowledge that we came to learn from him. Ale odmítl nás učit to poznání, pro které jsme si za ním přišli. So then they considered that he could not give the knowledge. Why he had refused is because they were sitting above him, and to receive knowledge, one has to take a lower position. Potom usoudili, že on jim nemohl to poznání dát, protože seděli výš než on. Aby člověk mohl přijmout poznání, tak musí sedět níž. One has to have the humility to respect the teacher. Třeba mít pokoru a úctu k učiteli. And understand that to receive this knowledge, I have to submit my intelligence to this person. Chápat, že abych mohl přijmout to poznání, tak musím podrobit svoji inteligenci té osoby. This applies in all fields of learning. To platí ve všech oblastech učení. But especially in learning matters which are subtle. Zvlášť, když se učíme témata, která jsou subtilní. And in learning of matters which are beyond our present scope of thinking altogether. Když se učíme o věcech, které úplně přesahují náš současný rozsah, obzor myšlení. So the next day they went back and they sat below him and they asked to learn if he could teach, and he agreed. No, tak další den k němu šli, sedli si níž, než byl on, a požádali ho, jestli je může učit, a on je učil. Although in general dealings he respected them as Brahmins, at the time of teaching he had to take the position of teacher. Když v běžném jednání on je ctil jako brahmani, ale pokud šlo o učení, tak musel zaujmout postavení učitele. Correct them when they misunderstood. Upravovat je, když něco chápali špatně. They would have to submissively inquire from him points that needed clarification. Museli se ho pokorně dotazovat na body, které potřebovali vyjasnit. So as I was saying, for any subtle, especially for subtle subject matter, or for that which requires that our whole way of thinking has to be expanded or adjusted, you need someone to explain that to us. Jak jsem říkal, pro subtilní věci nebo oblasti, kdy potřebujeme rozšířit svoje běžné myšlení, tak potřebujeme někoho, kdo nám bude dávat pokyn. And I often remember how at school, when calculus was first introduced to us. Calculus in mathematics class. Well, it's probably the same word in Czech. Algebra, trigonometry, geometry, calculus. It's a branch of mathematics. The word must be there. So sure, Czech people have calculus too. Já nevím, jak to říct česky, tuhle oblast matematiky, kterou učili ve škole. Some have it in engineers. Násobilka. Počty. Got the word? Yes.
počty. Is it? No, I thought they used the same Latin-based word. Oh, maybe it's a Greek word. No. Yeah, when the teacher first introduced it, he wrote it, he put a squiggle on the board and we're all bewildered, what's all this? Čili když nám to učitel poprvé vykládal, tak namaloval na tabuli nějaký znak a jsme nechápali, co to je. And he started to explain it and we didn't understand. To začalo vysvětlovat, my jsme to nechápali. But we had confidence that he understood and what he was teaching, even though it's beyond our present understanding, it is something real and useful and tangible, and he can explain it to us so that we can also understand this and apply it in our lives. Měli jsme důvěru, že on to chápe, a když to bylo mimo dosah našeho současného myšlení, chápání, tak jsme měli důvěru, že on nám řekne něco užitečného a co budeme moct použít v životě. So that's also faith and humility, isn't it? Takže to je taky důvěra, nebo víra, pokora. We talk about the faith and humility to hear from a guru and imbibe spiritual knowledge. Mluvíme o víře a pokoře, pokud se týká naslouchání guru a vstřebávání duchovního poznání. And we may protest that, why? That sounds demeaning. No, my můžeme protestovat, proč to vypadá, jako to je ponižující. But just from that example, you can understand that to learn any higher knowledge, it requires faith and humility. Z toho příkladu můžete chápat, že se chceme naučit jakékoliv poznání, tak je k tomu potřeba víra a pokora. With that faith and humility, one can be guided to higher and higher levels of understanding. S vírou a pokorou se může člověk nechat vést k vyšším a vyšším úrovním porozumění. I was just giving an example in the field of mathematics, which is it's subtle and often may appear to be mystical. Já jsem dal příklad z oboru matematiky, který je subtilní a vypadá někdy až mysticky. So what to speak of spiritual knowledge? Co potom říct o duchovním poznání? So to acquire spiritual knowledge, first of all one has to have the faith that there's something there which is real, which is worth understanding. Aby člověk mohl získat duchovní poznání, nejdřív musí mít tu víru, že tam je něco skutečného, co stojí za to chápat. It's not, as some people would claim, a childish idea to accept that there is tangible spiritual knowledge. Není to, jak by někteří lidé říkali, dětinský nápad, že je nějaké konkrétní duchovní poznání. The very fact of our dissatisfaction in material life suggests that there is another mode of life beyond that which is limited by birth, death, old age and disease. Už ten fakt, že jsme nespokojení v hmotném životě, naznačuje, že je ještě něco víc, co přesahuje tenhle život plný zrození, nemoci, stáří, smrti. An objective appraisement of material existence or life in this world is that we see birth, we see death, and in between there's the suffering of old age and disease. To je, co vidíme v tomhle životě, v hmotném světě, je zrození a smrt a mezi tím stáří a nemoci. So some people say, well, this is very pessimistic. Někteří lidé by řekli, to je příliš pesimistické. Why don't you just enjoy yourself? Co kdybychom se radši užívali? It's not pessimistic, it's realistic. To není pesimistické, ale realistické. However much we may drink Coca-Cola and Czech beer and enjoy ourselves, we have to die at some point. Sebevíc pít Coca-Colu nebo české pivo a užívat si, ale stejně v jednu chvíli musíme we have to suffer old age, we have to suffer disease. Musíme trpět stářím a nemocem. And as described in Bhagavad Gita, we have to suffer rebirth. Jak je popsáno v Bhagavad Gita, musíme také trpět dalším zrozením. So materialistic people make a lot of hype about enjoyment. Hype it means they
falsely advertising. They make a lot of big false advertisements. Že materialisté dělají celou takovou falešnou propagandu ohledně štěstí. They make a lot of hype about everything. That's how they sell everything. Dělají takovou propagandu ohledně všeho a tak potom díky tomu všechno prodávají. Coca-Cola, no one would ever buy Coca-Cola unless they spent billions of dollars advertising it, because what's so great about Coca-Cola? Normálně by nikdo nekupoval Coca-Colu, kdyby byly ty miliardové reklamy všude, protože co je jinak na tom tak speciální. So everything is advertised. There's a huge advertising industry, advertising that buy this, buy that, and your life will be better. To je celý obrovský reklamní průmysl. Kupujte tohle, kupte si tohle a váš život bude lepší. But practically speaking, for all this hype of how great modern life is with all the facilities for enjoying ourselves, people are more miserable and mentally disturbed than any time in known history. Přes všechny tyhle reklamy a propagace, jak je možné si užívat a žít šťastným životem, jsou lidi čím dál víc ve stresu a čím dál víc nešťastní než kdykoliv v historii. I was just a few days ago in Switzerland. I was speaking to a nurse she works in an old age home or whatever euphemistic term they use nowadays. Já jsem před pár dny byl ve Švýcarsku a mluvil se zdravotní sestrou, která pracuje v nějakém domově důchodců nebo možná to senior citizens paradise or whatever they call it nowadays. Možná to říkají ráj starších občanů nebo něco takového. They're always trying to change the words to make things sound better. Vždycky se snaží dávat různé názvy, aby všechno znělo líp. I don't know if this came in Czech, but spastics became physically handicapped and now they're physically challenged. Že nějací, nevím, jestli to jsou epileptici nebo lidi s křečema, že se začali nazývat fyzicky handicapovaní nebo s fyzickým potížem. They don't talk about short people now, they say vertically challenged. Nebo už se nemluví o malých lidech, ale vertikálně prostě handicapovaných. Anyway, she was telling me that 90% of the Swiss people, they suffer from senility, Každopádně ona mi říkala, že asi 90% starých lidí ve Švýcarsku trpí stáří senilitou. So drink Coca-Cola while you can, folks, because soon you're going to be locked up in a home. Sorry, in a paradise. Pijte Coca-Colu, tak můžete lidičky, protože brzy budete zamčeni v tom domě vlastně v ráji, jsem chtěl říct. So considering the realities of the miseries of material existence, takže když uvážíme tu reálnost utrpení v hmotné existenci. Lord Krishna, the greatest authority on spiritual knowledge, has stated, na základě toho Pán Krishna, největší autorita duchovního poznání, prohlásil: Labdva sudurlabamidam bahusambhavante manusham artadam anityam apihira turnam yatetana patedana mrityayava nishrayasaya vishaya kalu sarvatasyat. He says that the human form of life is very valuable. Říká, že lidská forma života je velmi cenná. This is based on the understanding that we are eternal spiritual beings who in material existence accept different bodies in different species of life. To se zakládá na porozumění, že jsme věčné duchovní bytosti, které v hmotné existenci přijímají různá těla v různých druzích života. The human being of today can be the ant of tomorrow. Kdo je dnes lidskou bytostí, může být zítra mravencem. And the ant or frog or dog or hog of today can be the human being tomorrow. Kdo je dnes mravencem nebo žábou nebo psem nebo prasetem, může být zítra lidskou bytostí. But as we are changing from body to body to body, what it means is that actually we're not the body at all. Co to znamená, že se stěhujeme z jednoho těla do druhého, že vůbec nejsme tohle tělo. If I say I am, and then we follow it with a description of our bodily matrix, that's the matrix based on our bodily identification, that is inaccurate.
Když řeknu já jsem a potom dáme popis svého tělesného matrixu na základě tělesného pojetí totožnosti, tak to according to bodily identification, I have such and such a name, I'm a citizen of such and such a country, I'm so many years old, I'm thin or fat or tall or short or black or white or whatever. Podle tělesné totožnosti jsem občanem té země, toho města, jsem malý, velký, hubený, tlustý nebo cokoliv. But that's not really me. Ale to není, co jsem já. It's only temporarily what I think I am. To je jenom, co si dočasně myslím, že jsem. There's a narration in the Vedic literature V védické literatuře je takové vyprávění, that one king from earth went to the planet of Lord Brahma, which is the highest planet in the universe. Jeden král ze země se vydal na planetu Pána Brahmy, což je nejvyšší planeta v tomto vesmíru. And as suggested by relativity theory, the time scales work differently there in that different part of the universe. No, jak to naznačuje teorie relativity, časové dimenze byly v téhle jiné části vesmíru jiné než tady. So he had the facility of interplanetary travel, and he went to the planet of Lord Brahma to ask him about who he thought would be a suitable husband for his daughter. On měl možností meziplanetárního cestování, tak se vydal na planetu Brahmy a tam se ho zeptal, koho by pokládal za vhodného manžela pro jeho dceru. When he arrived there, Brahma was otherwise engaged and he had to wait some minutes to see him. Když tam dorazil, tak Brahma právě dělal něco jiného, musel několik minut. When he explained the matter to Lord Brahma simply laughed. Když mu popsal, o co bude, tak pan Brahma se jenom smál. He said, in a few minutes that you've been here, all the persons who you were thinking as possible husbands for your daughter have died, their names have been forgotten, and even 100 and 1,000 generations of their descendants have also died and become forgotten. A on říkal, ty lidi, které bys považoval za vhodné kandidáty jako manželi pro svou dceru, tak už všichni umřeli, jejich jména jsou zapomenutá, stovky, tisíce generací jejich potomků. If I say, I am, point at this, and Lord Brahma sneezes and he'll look at you, you turn around and look, and you've already been through another 1,000 bodies in the time it takes him to sneeze. Takže když řeknete já jsem a ukážete na tohle tělo, tak pan Brahma si kýchne a za tu dobu už projdete tisíci dalšími těly. So it is meaningless to identify ourselves with these bodies. Takže nemá smysl se stotožňovat s těmito těly. Although we feel, yeah, I need to feed it, it's cold, I need some warm clothing. Když my to cítíme, musím to tělo krmit a zima potřebuje nějaké šaty na zahřát. But ultimately we have no relationship with it. V konečném smyslu s tím nemáme žádný vztah. However, in that verse I was quoting, Lord Krishna says, we have now attained human life, which is rare. V tom verši, jak jsem citoval, pan Krishna říká, teď jsme dosáhli lidského života, který je vzácný. Because there are so many other species of life. Že je mnoho jiných druhů života. And sometimes very rarely one may get a human birth, otherwise there's dog birth, cat birth, the giraffe birth, hippopotamus birth, camel birth, snake birth. Je velice vzácné získat lidské tělo, jinak jsou těla koček, psů, žiraf, nosorožců, hadů a tak dále. So human life is attained after many births. Že lidského života se dosahuje po mnoha zrození. It's also brief. Je to také krátké. That, like I was saying, in Lord Brahma's sneezing, then you may go through many births because his time scale is different to ours. Jsem říkal, pan Brahma si kýchne a vy mezi tím projdete mnoha životy, protože má jiná časová měřítka. However, although temporary, it is valuable. Když je tenhle život dočasný, tak je cenný. In as much as in human birth you can come and listen to a lecture like this. V lidském těle můžete přijít a poslouchat takovouhle přednášku. You can also bring your dog. I don't know if they allow it in here. Theoretically, you could bring your dog. Teoreticky byste mohli přivést ty psa, myslím, že sem se nepouštějí. But the dog isn't going to understand anything. Ale pes nepochopí nic. And actually, even human beings
whose intelligence is on the level of a dog, they also can't understand. Taky lidské bytosti, jejichž inteligence je na úrovni psu, taky nic nepochopí. Therefore, in this verse, Lord Krishna says, Dhira, one whose intelligence is very calm, composed, introspective and controlled, they can begin to understand these topics. Proto pán Krishna používá slovo dhira, ti, kdo mají vyspělou inteligenci, jsou vyrovnaní, klidní, pokročilí, tak ti můžou tyhle věci. They can understand that I have to utilize this human form of life properly. Můžu chápat, že já musím správně využít ten lidský život. If presented with the understanding that we are not the body, that we are spirit beyond the body, they can understand this. Když se jim řekne, nejsme tohle tělo, ale jsme duše, která je víc než to tělo, tak to jsou schopni pochopit. And others will say, why? Let's get back to the pub or the bar. Only wasting our time here. No co jde tady, radši zpátky do hospody, do baru, které ztrácí čas na tomto poslouchání. So one who is sober, sober means not drunk, and it also means one who has a steady manner of a steady approach to life. Grave. Pro někoho, kdo je střízlivý, to znamená, není opilý a navíc je vážný, má seriózní přístup k životu. So he can consider what is the value of human life. Tak může uvažovat, jaká je cena lidského života. It's temporary. Je dočasný. If we live to 90 years, we think, oh, that's a long life. Když dožijeme 90 let, tak si myslíme, to je dlouhá doba. But it's a flash in time. A to je jenom záblesk v čase. Nevertheless, there is the possibility in human life to, having understood the necessity of acting in a way that we can get free from the suffering of repeated birth and death, we can act in that manner, purify our consciousness, and thus become liberated from material existence. To je v lidském životě možnost, když pochopíme tu potřebu jednat způsobem takovým, abychom se vymanili z kolby odrození a smrti, tak potom můžeme tak jednat. And if we think, well, what about enjoying myself? There's so many things I can do. A když si myslíme, no, co můj požitek, teď můžu dělat tolik věcí. Well, the first thing to consider is that this kind of sensual enjoyment, that is available in all species of life. Jako první věc bychom měli uvážit, že tenhle smyslový požitek je dostupný ve všech druzích života. Here in Prague there are so many erotic shops. Couldn't help noticing them as we went around the city. Když jsme jeli po městě, tak jsem si všiml, kolik je tady spousta erotických obchodů. But the dogs, the cats, the birds, they also have erotic life. No, kočky, psi a ptáci taky mají erotický život. So human life is not meant to be lived on the animalistically sensual platform. Lidský život není určen k tomu, aby se vedl na zvířecí smyslové úrovni. But to transcend that by understanding our spiritual existence. Tomu, abychom tohle překonali na základě pochopení své duchovní existence. Now, when we speak of spiritual existence, many people presume that this is something vague and undefined and undefinable. Když mluvíme o duchovní existenci, mnoho lidí si myslí, že to je něco mlhavého, nedefinovaného, nedefinovatelného. But in Bhagavad Gita, the concise textbook of spiritual knowledge, Lord Krishna specifies the position of the soul, Jivatma, is the Sanskrit word. Bhagavad Gita, která je koncentrovanou učebnicí duchovního poznání, Pán Krishna velice jasně určuje postavení duchovní duše, které se v sanskritu říká. First of all, he differentiates the nature of the soul from that of matter. Především odlišuje povahu duše od povahy hmoty. Achejo yama dayo yama klejo shosha evacha.
that the soul cannot be cut, dried, burned. It cannot be affected by any material conditions. Duši nelze rozsekat nebo vysušit, spálit, není možné ji ovlivnit jakýmikoliv hmotnými podmínkami. And what is the position of the soul? Jaké je postavení duše? Every person, every soul is an infinitesimal part, an infinitesimal and eternal part of Krishna. Každá osoba, každá duše je nekonečně malou a věčnou částí Krišny. Who is the supreme soul, as is elaborately explained in Bhagavad Gita. Který je nejvyšší duší, což je důkladně vysvětlené v Bhagavad Gita. This knowledge is given in an introductory form in Bhagavad Gita. Tohle poznání je v Bhagavad Gita podané ve formě takového úvodu. And in detail in other Vedic literature, specifically Srimad Bhagavatam. Potom detailně v dalších védských textech, konkrétně Srimad Bhagavatamu. So this may seem like foreign terms. Tak to nám může znít jako cizí pojmy. But what is foreign? Co je cizí? Now someone may be born in Czech and he may think that English, Russian, and all these are all foreign languages and cultures. Se někdo možná narodil v Čechách a myslí si, že ruská, francouzská nebo jakékoliv další jazyky, kultury jsou cizí. But then if one is born in Russia in the next life, then the one who is Czech may in one life, in the next life, he may think that Czech is a foreign language. Ale potom, kdo byl v jednom životě Čech, se další život může narodit v Rusku a říkat si, ta čeština, to je cizí jazyk. So the language of the soul in the pure liberated state is the perfect language called Sanskrit. Sanskrit means that which is perfectly composed. Jazyk duše v jejím osvobozeném stavu je dokonalý jazyk zvaný Sanskrit, co se nazývá. It's not necessary to learn Sanskrit to apply the techniques of spiritual life which are given in Bhagavad Gita. Není nutné se naučit sanskrit, abychom mohli aplikovat ty techniky duchovního života představené v Bhagavad Gita. That knowledge is explainable in all languages of the world. Poznání se dá vysvětlit v jakémkoliv jazyku světa. The basis of that knowledge is to understand that although we are presently in a certain situation, in a certain body, we don't belong in any situation, anywhere in this material world. Základem toho poznání je chápat, že když teď jsme v určitém těle, určité situaci, tak nepatříme do žádné situace v tomhle světě. We are meant for eternal happiness. Jsme určení pro věčné štěstí. The nature of the soul is to be happy. Přirozeností duše je být šťastná. But we are mistakenly searching for happiness within matter. My chybně hledáme štěstí v hmotě. Actual happiness means on the spiritual platform of loving service to Krishna, the Supreme Soul, the supreme reservoir of all transcendental pleasure. Skutečné štěstí znamená na duchovní úrovni s láskou sloužit Krishnovi, který je nejvyšší duší a nejvyšším zdrojem veškerého potěšení. Krishna means God. Krishna znamená Bůh. But not exactly the God who is conceptualized in the Semitic religions or Abrahamic religions. Ale ne nutně Bůh, jak se podává tady v místních náboženstvích semických nebo Abrahamic, nebo abrahamských. The religions of that means Judaism, Islam, Christianity. But in which God is generally conceived of as a vengeful person who there seems to be more stress on his punishing feature. V židovství, křesťanství se Bůh představuje spíš jako pomstychtivá osoba, která klade velký důraz na tresty. Well, that's a beginning of religion, to be afraid. Don't do wrong, otherwise you'll get punished. To je začátek náboženství. Bát se, nedělej nic špatného, jinak budeš potrestán.
But the full understanding of God is of His beauty, His love. Plné pochopení Boha znamená chápat jeho krásu, jeho lásku. He is not simply an order supplier. On není jenom ten, kdo by plnil nějaké požadavky. That we go and pray that you give me this, make my life, remove the problems from my life. Se budu modlit, dej mi tohle a odstraním problémy z mého života. Forgive my sins this week, and I'll see you next week, and I'll ask you to forgive some more. Odpust mi moje hříchy za tenhle týden a za týden zase přijdu a budu žádat o nějaké další. Love of God, love of Krishna, as described in Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, is based on what we can give to Him. Láska k Bohu, láska ke Krishnovi, jak je popsaná v Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, se zakládá na tom, co my můžeme dát jemu. What can we give to God? Co my můžeme dát Bohu. He gives everything. On dává všechno. If we understand what God means, it means He who gives everything. Když chápeme, co znamená Bůh, tak to je ten, kdo dává všechno. But out of love, we can offer Him some gift. Z lásky můžeme nabídnout nějaký dar. Or some service. Nějakou službu. And out of love, He accepts that. A on to z lásky přijímá. Patrang pushpang palang toyam yoe patyakarachati tadaham bhakti pahritam ashnami payatatmanaha. Krishna says, if one out of love offers me even something as simple as a leaf, a flower, some fruit or some water, if it's offered with genuine love, then I accept it. Krishna říká, když mi někdo s rizí láskou nabízí něco úplně jednoduchého, jako lístek, květ, nějaké ovoce nebo vodu, tak já to přijmu. So we are meant ultimately for our existential position as eternal spirit souls is that we are meant for eternal, loving, joyful existence in relation with Krishna. Takže naše existenční postavení jako věčných duchovních duší je to, že jsme určeni pro radostnou a láskyplnou věčnou službu Krishnovi. Considering the miserable condition of existence in this material world and the prospect of eternal blissful life in the spiritual world with Krishna, an intelligent person should act in this life to purify his consciousness and become transferred to the spiritual world. Takže když inteligentní člověk zváží ty strastiplné podmínky hmotné existenci a potom možnost blaženého, nebo tu vyhlídku blaženého věčného života s Krishnou, tak by měl jednat takovým způsobem, aby se mohl očistit a přemístit do duchovní světa. This is our basic proposal or presentation. To je takový náš základní návrh, předpoklad. And it's up to you to pursue that or not. Je nabídka a závisí na vás, jestli to budete následovat nebo ne. One point to consider is that this is not just something that we made up or anyone made up. Jedna věc, která stojí za zvážení, je, že to není něco, co bychom si my vymysleli. But this process of bhakti yoga or loving yoga in service to Krishna is coming down in a tradition for literally millions of years. Tenhle proces bhakti yogi neboli láskyplné jogy ve službě Krishnovi se stupuje už po miliony let. According to modern evolutionary theory, that can't be possible because human civilization started. What's the latest figure they say? They're always changing their figures. What's the latest official figure or official opinion? 40,000 years. Civilization began 40,000 years ago. It's quite a lot more since when I was at school. Podle moderní evoluční teorie by to nebylo možné, protože jejich poslední termín, jak to pořád mění, sice Maharaj říká, v jeho školských dobách to bylo mnohem novější, ale teď to je údajně 40 000 let, kdy začala moderní. Vedic literature describes civilization going back millions of years. Védská literatura popisuje lidskou civilizaci, že sahá miliony let. And within advanced human society, the quest for attaining
the purified consciousness for loving service to Krishna has always been central. V pokročilé lidské společnosti byla tahle snaha dosáhnout očištěného vědomí ve službě Krishna byla vždycky ve středu. This modern civilization is not advanced at all. It's very degraded and low class. Moderní civilizace vůbec není pokročilá, velice degradovaná, velice nekvalitní. Simply based on gorging the belly and titillating the tongue and indulging the genitals. What kind of civilization is that? Se zakládá na tom, jak si nacpat břicho a trochu prostě nachutit jazyk a uspokojit genitálie, co je to za civilizaci. Grossly, ignorantly materialistic. Je hrubě a nevědomě materialistická. So if you're sick of all this, which any intelligent person should be, then please take or consider this alternative of genuine spiritual life in Krishna consciousness. Takže jestli už toho máte dost, což by každý inteligentní člověk měl mít, tak prosím vás aspoň zvažte tuhle alternativu pravého duchovního života. In the name of spiritual life there are so many bogus things. Jménu duchovního života se nabízí také spousta nepravých věcí. Like I was saying, mostly they think spiritual life is something very vague. Jak jsem říkal, často prohlašují, že duchovní život je něco úplně kind mlhavého. You imagine you're God or something. Představte si, že jste Bůh nebo něco takového. Anyone who tells you that you are God or that he is God is a complete fool and a rascal, and if you're stupid you'll be cheated by him. Každý, kdo vám říká, že vy jste Bůh nebo že on je Bůh, tak je totální hlupák a darebák, a pokud to budete baštit. It's just a sign of the age that there are so many people who think they're very intelligent and they're walking around in a dream thinking I am God. They think this is spiritual life. Současného věku, že tolik lidí chodí okolo ve snech a myslí si, já jsem Bůh, a myslí si, že to je duchovní život. From time to time God has to go to the dentist. Čas od času musí Bůh zajít k zubaři. The real spiritual life begins with the humility to accept the reality that I am controlled, I'm not the controller. Pravý duchovní život začíná pokorou, uznat tu realitu, že já jsem ovládaný a nejsem ten, kdo ovládá. So, reasonable, realistic spiritual life is described in Bhagavad Gita as it is. Že rozumný a realistický duchovní život je popsaný v Bhagavad Gita takové, jaká je. And the Krishna conscious movement offers a realistic process by which one can make genuine spiritual advancement. Hnutí pro vědomí Krišny nabízí realistický proces, jak může člověk udělat opravdový duchovní pokrok. One cannot make any real spiritual advancement unless one leads a purified lifestyle. Nikdo nemůže udělat opravdový duchovní pokrok, pokud nežije učištěným životním stylem. So, if one is to advance in Krishna consciousness, when one wants to take it up seriously, one has to follow certain principles. Pokud chce někdo udělat pokrok v rozvoji vědomí Krišny a chce to brát vážně, tak musí následovat určité zásady. Such as no meat eating, no gambling, no illicit sex, that means no wanton, uncontrolled sex. Sex is allowed within marriage, and no intoxication. Což je žádný jíst maso, nehrát hazardní hry, žádný nedovolený sex, což znamená jen takový náhodný pro smysly dělaný sex mimo manželství a taky žádné omamné látky. So these are prerequisites for entry into a genuine course of spiritual advancement. Takže to jsou předpoklady pro vstup na cestu pravého duchovního pokroku. And the positive process is chanting of the holy names of Krishna. Co je pozitivním procesem, to je zpívat svaté jméno Krišny. This purifies the heart. To očišťuje srdce. Of contaminations. Zbavuje nečistot. Such as lust, greed,
anger, envy, jako je chtíč, chamtivost, hněv, závist. And in the purified heart, love of Krishna, the genuine nature of the soul, can manifest. V očištěném srdci se může projevit láska ke Krishnovi, která je přirozenou vlastností duše. So this is the program for self-improvement. Takový je program pro sebezdokonalení, offered by Krishna in Bhagavad Gita, který představuje Krishna v Bhagavad Gita, which has been followed by many highly advanced spiritual persons for untold generations. Následovalo a následuje mnoho duchovně pokročilých osob už po nespočetní mnoho generací. And is potent and viable today also. Tenhle program, proces je pořád ještě mocný a živý dnes. So thank you for listening. Vám děkuji, že jste poslouchali. And I hope you benefited, or you feel that you benefited from that. Doufám, že cítíte, že vám to přineslo nějaký prospěch from hearing. Naslouchání. And if there are any questions about this, kindly ask me. Pokud k tomu máte nějaké otázky, tak se můžete ptát. Anyone has any question? Yeah, please. I have a question. When are you going to take this up seriously? It's coming so many years. To začnete brát vážně, tolika lety. At some point we have to stop asking questions and start doing something practical. Na chvíli musíme přestat se ptát a začít dělat něco praktického. It's good to ask questions, but like I say, we have to do something practical. Je dobré dávat otázky, ale jak říkám, je potřeba taky dělat něco praktického. Please consider. To prosím vás vemte v What's your question? Jaká je vaše otázka? You don't want to ask a question. Už se nechcete ptát. All right, so please do something practical. Nemá nic společného s vaším duchovním životem, tak jsem se to nechtěl tady u vás v vašem společenství ptát, ale dobře, všiml jsem si časového údaje, který se tady uváděl, 40 000 let. A pak mistra ještě, který vzpomínal, že to není 40 000 let, ale že to je milion let, víc než milion. A já to beru z toho materiálního hlediska, což se nepatří, ale mě to zaujalo. To ale potom nebylo tady na té zemi, protože tady prostě milion let není. Několik milionů. This human civilization could not be here millions years ago because the Earth was not here. It must have been some other planet. How do you know the Earth wasn't here? Jak to víte, že tady Země nebyla? No dobře. To se nedohodneme, že Země tady nebyla, nebylo tady nic. I don't agree. Dobře, tak se nemusíme dohodnout. I'm not going to hit you on the head with a hammer. Já nepůjdu na nože. But just, you don't know and I don't know, at least from the how long have you been in that particular body? Vy to nevíte, já to nevím, jak dlouho jste v tomhle těle konkrétně. In other words, how old are you? Nebo jinými slovy, kolik máme let? About 50 years. About, yeah, so me the same. Já jsem na tom stejný. So our experience doesn't go back more than 50 years. Takže s čím máme zkušenost, to nesahá dál až 50 let do minulosti. So your statement that the world wasn't here so many millions of years ago is based upon what? It's based upon your guesswork or what you've heard from certain people who call themselves scientists. Takže když říkáte, že tady Země nebyla, tak se to zakládá na vašich dohadech nebo víře v to, co říkají lidi, kteří si říkají vědci. And já jsem myslel, že mi odpovíte jinak. Já jsem myslel, že mi řeknete, že samozřejmě Země ani nemusela být, ale světy, které
ten reálný pohled na vesmír, ale vůbec neumím, tak jsou jiné. To jsem myslel, že mi myslel. No, but what I'm saying is that your statement is based on what you believe, based on your guesswork or what you've heard from others. So my statement is based on scriptures which have been handed down by spiritually realized persons over what we say are millions of years. So it's a matter of faith. You haven't seen, I haven't seen. I believe the record of the scriptures, and you believe the record of, I don't know, I think even the scientists say the earth's been here for millions of years. You believe something else. So ultimately it's a matter of faith. Já chci říct, že vaše tvrzení se zakládá na víře, buď ve vlastní domněnky, nebo v to, co prohlašují vědci, když myslím, že podle nich taky už tady země před miliony let byla, ale moje tvrzení se zakládá na tom, co říkají písma, která se předávají skrze duchovně pokročilé osobnosti už miliony let, takže to je otázka víry. But I claim that which I have faith in has got better credentials than that which you have faith in. Já prohlašuji, že to, v co já věřím, tak má lepší means better background, it looks more reliable. Je lepší základy, je to spolehlivější než co věříte. Like I was saying, when I was at school, we were told that human civilization went back, I think it was 3,000 years at that time. Now we're told it's 40,000 years, according to their calculations. Když já jsem chodil do školy, tak jsem říkal, lidská civilizace, že je tady 3,000 let, teď už je to 40 000. So they don't know, and their opinion is always changing. Že oni nevědí a pořád se jejich názory mění. But the persons who by their character and behavior exhibit genuine spiritual advancement, these persons over many generations have all accepted the Vedic version that life has existed on this planet and on other planets for many millions of years. Osoby, které projevovali duchovní pokročilost po mnoho let v historii, uznávali tohleto prohlášení písem, že život byl na této planetě i na jiných planetách. It's widely propagated in the educational system that man has descended from monkeys. Se ve vzdělávacím systému propaguje, že člověk pochází z opice. But we don't accept it. To my nepřijímáme. If you like, you can accept it. Jestli chcete, můžete to přijmout. But this idea that by chance a monkey turned into Charles Darwin, we don't see any evidence of that whatsoever. Tahle myšlenka, že náhodou se z opice stal pan Darwin, tak proto nenacházíme žádné důkazy. There are millions of monkeys all over the world. Maybe just a few in the zoo in Prague, but I live in India and there are plenty of monkeys, and you never saw any of them giving birth to anything resembling Charles Darwin. Na světě jsou miliony opic, tady je možná jenom pár v zoo, ale já často pobývám v Indii a tam jich je spousta a nikdy jste neviděli, že by se jim narodil někdo něco, co by připomínalo pana Darwina. All right, please chant Hare Krishna. Prosím vás, zpívejte Hare Krishna. It will help you to think more clearly. Vám pomůže uvažovat jasněji. If you think you already know everything, then just by your own intelligence, then you're in a lot of trouble, like everyone else in the world. Pokud si myslíte, že už všechno víte jenom s pomocí vlastní inteligence, tak budete mít hodně problémů, jako všichni ostatní. We may think ourselves, well, I'm an independent thinker. We may think. Si můžeme myslet, já jsem nezávislý myslitel. But there's not much use in just being an independent thinker. It's better to get knowledge from those who actually know. To nemá moc význam být nezávislým myslitelem, je lepší přijmout poznání od někoho, kdo už ví. If we perceive that everyone in the world is on the wrong course, okay, that's good. Pokud vnímáme, že všichni na světě jsou špatným směrem, tak to je v pořádku. But if we think we can independently
by just exercising our own intelligence, find out the right path, then that is also foolishness. Pokud si myslíme, že nezávisle na pomocí vlastní inteligence najdeme tu správnou cestu, tak to je taky hloupost. Real intelligence begins with humility. Skutečná inteligence začíná pokory. The humility to understand that my intelligence is highly limited and to understand reality I need guidance. To je pokory, že chápu, moje inteligence je nesmírně omezená, abych mohl chápat věci, které potřebují vedení. All right, I'll finish there because people are taking for sound. It's difficult to think of higher things. Když je těžké myslet na vyšší věci, když se... Hare Krishna. Want to present the books? Jai Srila Prabhupada. Jai. Now available from today in Czech. Dnes ode dneška je to dostupné v češtině, ta knižka. The first of my books has been published in Czech. První z mých knížek, která vyšla v češtině. And it's available here. It's glorification of His Divine Grace Srila Prabhupada. Je oslava jeho úzké milosti Srila Prabhupada. Everyone can take this book and increase their appreciation of this great person who was here, present among us just a short time ago. Všichni si můžete pořídit tuhle knížku a zvětšit svoje ocenění pro tu úžasnou osobnost, která tady byla celkem nedávno. I also have quite a few books available here in English. Mám tady sebou taky ještě pár knížek v angličtině, which I've written on the order of Srila Prabhupada. Které jsem napsal na pokyn Srila Prabhupada. These books are all helpful for making advancement in Krishna consciousness. Všechny tyhle knihy pomáhají nám dělat pokrok ve vědomí Krishny. We also have Srila Prabhupada's books, which are the best books for everyone. Taky tady máme knížky Srila Prabhupada, co jsou nejlepší knížky pro každého. There are also CDs of my lectures available. Where are they? Okay. Dole v obchodě jsou dostupné také moje přednášky na CDčkách nahrané. If anyone would like to hear in English more lectures of mine, pokud chcete poslouchat přednášky v angličtině, které jsou překlady. So this is the first release of this book. Tohle je první vydání téhle knížky. Anyone would like to take this book, I can sign it also. Takže pokud kdokoliv tu knížku chcete, můžu vám ji podepsat.